tady, co to je? Co myslíš tohle? No to taky, ale spíš. Jo, tohle. Sluší? Děti. Vy mi to nebudete věřit, ale... Ono to fakt pomáhá. Jo. Takže ty věříš, že alobalové čepičky tě chrání před zářením z vesmíru? Ne. Z mikrovlnek. Brácha, tak to je horší, než jsem čekala. Navíc, jak by mě to mohlo chránit proti záření z vesmíru, když vesmír děti vůbec neexistuje. Brácha, tak ne. Je to horší, než jsem čekala. Co začala máma dělat tu léčitelku stromů, je úplně mimo. Já jsem mi říkala, aby šla ke mně do podcastu. Tohle by mělo sledovanost. Brácha, ty nemáš podcast. To taky ne, ale ona by stejně nešla. Říkala, že prej kamera člověku bere duši. Mami? Mami? Ano? A koho vlastně budeš valet? Neříkej, že nepůjdeš. Hele, já jsem se rozhodla. Chtěla jsem volit stranu Jistotu se stranou Trosika z Troskotanců. Jenže ty se nějak finančně nedohodli, takže nejlepší z nich utvořili novou stranu, která se jmenuje Chro. Jo? Jenže tam přišel zase ten šéf polního bloku, sebral jim kasu, no tak to je úplně rozhodilo, ty se úplně rozhádali, no ale ti nejlepší a někteří z nich odešli do hnutí Neškodní. No ty se spojili, chtějí kandidovat s motoristama bez záruky, ale s těma já teda nechci mít nic společného. A navíc Vytázková říkala, že prej Oslohorský poslal Loučku do vězení. Takže já už vůbec nevím, komu mám věřit. Ty český náckovský strany jsou dramák v lice. Hele, mami, jestli nevíš, tak klidně můžeš volit Piráty. Žana rozhodně nebude volit komunisty. Hubanka, Piráti chtějí svobodu slova. Volný cestování po Evropě. Typická normalizace. Tak já si o nich zkusím něco zjistit. No vidíš, mami, to je snad první rozumná věc, kterou si dneska řekla.